Ahoj, tak jsem dřív, než bych čekala, a protože minulý příspěvek nám trošku rozjel diskuzi v pozadí a spousta klientů nebo i známých se mě ptalo, nebo ve finále jsme řešili, že teda jsem řekla A a už jsem neřekla B, jo. Takže tenhle příspěvek bude o ochraně, protože já už jsem to tam teda zmiňovala, že vlastně je tam i svým způsobem jakýsi návod, jak někomu ublížit. Takže spíš bych to teda dneska pojala z té druhé strany, jak se chránit. Spousta z vás to zná, víte jak, ale je pravda, že xkrát už jsem byla dotázána, jak si tu ochranu vytvořit, takže jestli tady jsou nějaký začátečníci nebo lidi, kteří prostě s tím vůbec nemají nic společného, jenom prostě je to zajímá, zkoušej a tak dál. Tak tohle vysvětlení bude fakt takový laický, jednoduchý a doufám, že teda srozumitelný. Začnu od piky, jak vlastně jsem začínala s tou ochranou kdysi já. A jenom bych vám chtěla říct, že se to vůbec není potřeba bát, protože každý z nás jsme kdysi v minulém životě, skoro všichni teda, jsme byli mágové, čarodějnice, čarodějky, druidové. Takže všichni tyhle ty, předpoklady a schopnosti máme v sobě s tímhle s tím umět pracovat, akorát někomu ty talenty prostě spí, ale to neznamená, že mu to nebude fungovat. V podstatě se jedná o takzvanou světelnou ochranu, kdy kolem sebe vytvoříte, vy už ji teda máte, nazývá se aura, ale dalo by se říct, že si ji zvědomit a to si myslím, že je ten základ toho všeho. Takže vytvoříte kolem sebe světelnou ochranu. Jak začít? Úplně jednoduše, ráno, když vstanete, tak si kolem sebe prstem na zem namalujete kruh. Kolem sebe obkroužíte kružnici a budete stát uprostřed a budete si představovat, že z té země, z toho kruhu vychází nahoru světelný tunel. Je jedno, jakou barvu zvolíte, já měla vesměs bílou, neonovou, takovou modrou. Záleží na vás. Ono vás to nějakým způsobem navede, ona se vám nějaká barva ukáže. A v podstatě nahoře nad váma se to uzavřete, ono se to spojí. Takže si vytvoříte světelný tunel, světelný vajíčko, energetickou ochranu, která vás bude chránit před útoky, před negativní energií a samozřejmě i před černou magií, nebo pokud kletby, uranutí, nebo jakýkoliv, kdokoliv k vám cokoliv bude vysílat, tak prostě tahle ta energetická koule, nebo jak to říct, prostě tenhle ten energetický štít vás odkrání, vlastně ochrání vás, vlastně odrazí tu energii. Fakt to berte jak nějaký plexisklo, bude přicházet, odrazí se. Odrazí se zpátky tomu, kdo tu energii k vám vysílal. Záleží, jak moc silná bude ta vaše. Jak to říct, prostě spíš asi ne o to ani, jak bude silná ta vaše energetická ochrana, ale o tom, jaký je vaše vnímání v tomhle směru, protože pak stačí jenom se posadit, vzít si popcorn a koukáte, komu se co děje a vlastně zjistíte, kdo celou dobu k vám vysílá, jaký energie, protože to je pak hezky viditelný, když najednou z ničeho nic někomu ve vašem okolí se přestane dařit, začne být nemocný, tak prostě víte, odkud vítr vane. Dá se to vlastně zjistit i jednodušším způsobem, když místo toho energetického štítu vytvoříte energetické zrcadlo. Tam už je to pak jasně daný, tam je záměr se podívat, kdo vám celou dobu ubližuje, protože mu vlastně nastavujete zrcadlo. Ale tohle je něco, do čeho bych se asi úplně jakoby nepouštěla jako like 100% ne, teda, protože si myslím, že tam už je to potom o hodně velkém zvědomění a o
prostě o nějaké schopnosti s těma energiemi umět pracovat, aby vás to nesemlalo. Takže tohle do toho bych jakoby, určitě nějak ze začátku nechodila. A postupem času, vlastně, jak říkám, postupem času nebude potřeba malovat ten kruh na zem, a pak už bude jenom stačit si to pomyslet kdykoliv, chce to cvik, chce to praxi, ale ze začátku mi to mechanický, ta technická část přijde prostě rozumný, si to namalovat na zem a zavřít oči a představit si, jak vás to světlo prostě obklopuje, jak jste prostě v takovém energetickém vajíčku a vlastně kamkoliv jdete, to energetické vajíčko, ta ochrana, ten štít jde s vámi. Můžete si to udělat, nemusíte být nutně ráno, můžete zapomenout logicky, takže si to prostě uděláte kdykoliv přes den a to v podstatě stačí jako základní ochrana, tohle to naprosto stačí. A kdybyste během dne třeba jste zapomněli a během dne byste se necítili svý, měli byste pocit, že se něco děje, že se necítíte dobře, že někde může být nějaký energetický útok, protože to není jenom o tom, že by na vás opravdu někdo pořád neustále musel útočit, to takhle úplně taky není, ale je to o tom, že načítáme energie z kolektivního zdroje energií a tam se dějou teda jako šílené věci těch negací a tý zloby a toho hnusného tam je opravdu hodně. Takže vy stahujete i tyhle ty informace, i tyhle ty energie a to vám může dělat špatně. Takže pak stačí se jenom zastavit, třikrát se zhluboka nadechnout pomalu, zhluboka vydechnout, a třikrát takhle v klidu, ono vás to sklidní a pak si ten štít vytvoříte prostě v klidu během dne, kdykoliv prostě bude potřeba. Jo? Takže není to jenom o tom, že by na vás někdo neustále utočil, ale je to i o tom, že z toho jen ty kolektivní energie a ty nejsou vůbec dobrý teď v téhle chvíli. Takže můžou mít lidi deprese, je úzkost, před Vánocema peníze, a do toho tady se furt něčím vyhrožujou, takže tohle to nepřidá. Takže to není jenom před negativní energií, je to i před negativními teda informacemi. A v podstatě můžu říct, že černou magii, ale jako, co je černá magie, to v podstatě zase jenom negativní energie, takže teda silná samozřejmě, ale to už je pak záměra, to už bych stejně pak zvolila jakoby nějakou jinou ochranu nebo nějaký rituály k tomu. Každopádně, takže doufám, že jsem to nějak srozumitelně v rychlosti tentokrát vysvětlila. Kdyby cokoliv, jakýkoliv dotazy, určitě se ptejte, pište, volejte, číslo tam je na mě na stránkách. A ráda pomůžu i s něčím, kdyby bylo někdo něco potřeboval, ale jak říkám, teď reaguju na ty dotazy a na ty komentáře, které mi chodily, které jsem teď dostala, zrovna před chvílí další, takže na základě toho jsem se rozhodla i hned jednat. Tak jo, mějte se hezky a kdyby cokoliv, tak prostě se ozvěte a já, až přijde nějaký impuls nebo nějaký nápad natočit další video, tak dám vědět. Tak. Mějte se. Ahoj.